Ahoj, vítejte zpátky na mém kanále. Já dneska natáčím video, které bude věnované přírodní kosmetice a biokosmetice. A na úvod mám, myslím, potěšující zprávu, že 3 z vás můžou vyhrát balíček 4 produktů francouzský aroma značky Pure Essential, kterou jsem zmiňovala na svém kanále mnohokrát. V balíčku bude tento úžasný čistící spray. Spray, který je určen na relaxaci a lepší usínání a kvalitu spánku. Koupel na relaxaci a roll-on proti stresu. Takže určitě sledujte dál video, protože giveaway vyhlásím nakonec. Co se týká biokosmetiky a přírodní kosmetiky, tak jistý jsou jenom 2 věci. V dnešní době je to obrovský biznis, protože mám pocit, že snad každou vteřinu vzniká nová kosmetická značka, nový kosmetický brand a dokonce i značky, které jsou dlouhou dobu na trhu, tak když chtějí refreshovat brand, tak začnou s tím, že přijdou s nějakou inovací, která je eco-friendly, která má lepší, přírodnější složení a tak dále. Na druhou stranu kolem tématu přírodní kosmetika, biokosmetiky panuje úplně největší dezinformace a řekla bych i trošičku davová psychóza, takže to lidi strašně moc řeší, ale přitom není úplně jasný a neexistuje podle legislativy nějaká kvalitativní norma pro to, co je biokosmetika a co biokosmetika není. Takže abych předešla dohadům, podíváme se na oficiální zdroje, co na tohle téma říkají. Podíváme se nejprve na Wikipedii, co říká tady na to téma. V posledních letech lze pozorovat nárůst potřeby kosmetických produktů, označovaných pojmy biokosmetika nebo také přírodní kosmetika, v závorce organická kosmetika. Důvody tohoto nárůstu jsou například velké množství alergických reakcí způsobených vysokým obsahem chemických přísad klasické komerční kosmetiky nebo také etické hledisko. Pomlčka pro získání příslušného certifikátu umožňující označit produkt jako biokosmetiku nesmí být finální produkt ani jeho jednotlivé složky testovány na zvířatech. Takže to je fakt. Možná jste si všimli na některých produktech tady toho označení CPK bio. Já jsem se dívala na to, co se skrývá pod touto zkratkou. Certifikovaná přírodní kosmetika. Na rozdíl od přísných směrnic pro biopotraviny, neexistuje v České republice žádná právní norma, která by specifikovala podmínky pro označování kosmetiky jako přírodní kosmetika nebo biokosmetika. Výrobce si tedy může sám definovat pravidla o tom, co bude jako přírodní označovat a takto označené výrobky prodávat. Proto se na trhu můžeme setkat s velkým množstvím kosmetických výrobků, které se tváří jako velmi přírodní a nezávadné a přitom jejich základy mnohdy tvoří ropné deriváty a syntetické složky. Certifikační značka CPK byla založena roku 2007 a hlavními cíly této společnosti jsou usnadnění orientace spotřebitele na trhu s přírodní kosmetikou, ochrana zdraví a ochrana životního prostředí. Jakýkoliv výrobce si může zažádat o certifikát a pokud produkt splňuje přísné podmínky, může na svém obalu nést logo CPK zaručující opravdovou přírodnost. Udělovatelem certifikátu CPK je KEZ, Kontrola ekologického zemědělství, nezávislý kontrolní orgán, který současně kontroluje i ekologické zemědělství. Nezávislý kontrolní orgán, tady bych měla u toho trošku otazník. Jednou z hlavních a nejdůležitějších podmínek pro získání tohoto certifikátu je používání výhradně přírodních surovin, jejich sběr probíhá šetrným způsobem. A už jsou tam takové jako diskutabilní podmínky, řekněme. Nejvíce mýtů koluje kolem tohoto tématu přírodní a biokosmetiky, takže neexistuje nic jako oficiální kvalitativní označení biokosmetika, přírodní kosmetika a bohužel, jak to bývá, lidi si pletou často dojmy s pojmy a dost často mixují a označují jako nesprávně kategorie kosmetiky. Nejčastěji se objevuje označení chemie, tak to je jako největší mýtus, protože chemie je všechno kolem nás, i voda, i vzduch, všechno je chemie, takže to je názorná ukázka mylné interpretace nebo chybního použití slov.
Objevila jsem skvělý článek na serveru nfiber.com, což je výrobce kosmetiky, kterou neznám. Nicméně je tady úplně super článek. 9 věcí, které byste měli vědět o přírodní kosmetice. Určitě jste to vždy slyšeli, ať už v reklamě, od kamarádky nebo na Instagramu. Existuje velmi rozšířená myšlenka, že přírodní produkty jsou vždycky lepší než ty, které přírodní nejsou. Ale co, když to není pravda? I když je dobré přemýšlet o tom, jaké kosmetické produkty si na pleť dáváte, je absolutně scestné si myslet, že jeden produkt je lepší než druhý. Pouze na základě toho, že je označen jako přírodní. Kyanid je také úplně přírodní sloučenina a je to jed. Olovo a tak dále. Ne, nemyslíme si, že když je něco přírodní, znamená to, že je to špatné, ale měli bychom si uvědomovat, že nic není černobílé. Svatá pravda. První mýtus, a o tom už jsem mluvila, u přírodní organické kosmetiky neplatí žádná striktní regulace. Na rozdíl od organických a biopotravin pro označení přírodní kosmetika neexistuje žádná striktní unijní definice a tím pádem ani regulace. Druhý mýtus. Přírodní kosmetika se rychle kazí. Je to pravda a já si pamatuju, když jsem byla malý dítě, tak jsem se doma míchala kosmetiku úplně samozřejmě nesmyslně jako dítě jako v raném třeba školním nebo předškolním věku, ale smíchala jsem třeba mouku, parfém, já nevím ještě něco a hrozně jsem se divila, že za 3 dny na tom už byla pomalu plíseň, jo. Což je takový trochu nechutný. Spolu s pocitem, že přírodní kosmetika je vždycky lepší, je společnost z nejasného důvodu přesvědčená, že syntetické látky, jako třeba parabeny, jsou špatné. Když se proběhla studie, která je nesmyslně spojila s rakovinou prsu, to sice nebylo prokázáno, ale všechny syntetické konzervační látky byly od té doby považovány za špatné. Věc se má ale tak, že parabeny či jiné formy konzervantů jsou důležité proto, aby zamezily růstu a množení bakterií a plísní v našich milovaných kosmetických produktech. Tohle je taky svatá pravda a jako člověk, který trpí na akné, tohle můžu absolutně potvrdit, že jsem opravdu z přírodní uvozovkách kosmetiky jsem měla rapidní zhoršení akné. A velký mýtus, který panuje tady okolo tohoto jevu, je ten, že ty výrobci přírodní kosmetiky dost často argumentují tím, že pleť se v uvozovkách čistí tím, že se zhorší. A mluvila jsem o tom s několika dermatology a bylo mi potvrzeno, že to je holý nesmysl, že pleť se nikdy nelepší přesto, aby se zhoršila. Za třetí, přírodní ingredience spouští alergické reakce. Esenciální oleje se často používají jako hlavní ingredience v přírodní kosmetice. Bohužel jsou jedním z hlavních důvodů alergických reakcí podrážené pokožky, často způsobí ekzémy a dermatitidu. Tohle je taky velký omyl, myslet si, že něco jenom protože je přírodní, že nedostanete alergii, zase můžu potvrdit vyzkoušeno na vlastní pokožce. Za čtvrté, přírodní látky nejsou vždy bezpečné. Při výběru kosmetiky by mělo být klíčové to, jakým způsobem je složení formulované, zda jsou látky a jejich kombinace efektivní a bezpečné pro vaši pleť. Například šťáva z citronu je v přírodních produktech považována za zdroj vitamínu C. Šťáva z citronu je přitom pro naši pleť příliš kyselá na to, aby byla považována za bezpečnou. Za páté, neexistuje nic takového jako kosmetika bez chemie. O tom jsem už mluvila. Za šesté, pití mléka nemá vliv na akné. Často se na internetu dozvíte, že některá jídla fungují jako spouštěče akné. Za jednoho z největších viníků je označované i mléko. Bohužel neexistuje žádný důkaz, že když vyřadíte ze svého jídelníčku mléko, ustoupí vám akné. To můžu potvrdit také z vlastní zkušenosti. Za sedmé, přírodní kosmetika vytváří mylné představy o syntetických produktech. Čím dál větší marketing kolem přírodních produktů vytváří klamavou představu, že všechno, co není přírodní, je nepřírodní. Věc se má ale tak, že dezinterpretace vede k tomu, že lidé nedokáží racionálně rozhodnout, který produkt je pro ně vhodný. Za osmé, jen proto, že něco můžete sníst, tak to neznamená, že to patří na vaši pleť. Jak jsme už řekli výše, i přírodní látky vám můžou způsobit daleko více problémů než užitku, pokud nejsou dobře formulovány. Za deváté, přírodní i syntetická kosmetika může způsobit akné a vyrážky. Obhájci přírodní kosmetiky často ukazují prstem na vazelínu a minerální oleje,
jako na hlavní spouštěče akné. A to především proto, že se jedná v uvozovkách o chemické složky. Faktem je, že obě látky jsou velmi inertní a neuvěřitelně účinné při udržování hydratované pokožky. Na druhé straně kokosový olej je možná jeden z nejvíce propagovaných přírodních produktů, dokonce na pleť i na vlasy, nebo jako zdravotní doplněk. Pravdou ale zůstává, že v kosmetických testech se ukazuje jako velmi komedogenní. To znamená, že ucpává pory, způsobuje černé tečky a akné. I když se jedná o přírodní produkt, neznamená to, že je vhodný pro lidi, kteří mají sklon k akné. Co si z toho odnést? Můj osobní přístup tady k těm věcem je zlatá střední cesta. Jako ve všem. Myslím si, že by bylo velký ignorantství vůbec neřešit složení kosmetiky, ale myslím si, že jako všechno, co se přehání, a zkrátka, když se v životě řeší blbosti, že to není dobrý. A ze své zkušenosti i vím, že pro zdraví a pro vzhled pleti a pro celkový pocit pohody je mnohem důležitější ten pocit, který z té věci máme, když ji používáme nebo konzumujeme, než ustavičný strach o něco. Protože když si čtu nějaké složení a hrozně se bojím toho, že mi to uškodí, tak mi to pravděpodobně uškodí. Takže já jsem toho názoru, že dávat si na pleť co nejkvalitnější kosmetiku je určitě skvělá volba. Kůže, jak jsem říkala, je největší orgán těla, takže dívám se třeba na to, co obsahují mýdla, které používám, nebo čím si mažu větší plochy obličeje, čím si čistím třeba oči nebo oční okolí a tak dále. No a v dnešním videu chci zmínit pár svých oblíbených přírodních produktů. Záměrně neříkám bioproduktů, protože tady se dostáváme na takový křehký led. Neberte to ani jako detailní recenze, spíš jsem si říkala, aha, jak to s tou přírodní kosmetikou mám já a který produkty reálně používám ve svém každodenním skincare režimu. Sama jsem byla překvapená, že v mém skincare režimu je docela hodně přírodních produktů a nejenom ve skincare, ale překvapivě i v make-upu, protože z mýho pohledu je nejslabší článek řetězu tedy tý bio celý kosmetiky právě v make-upu, kdy ty produkty z make-up kategorie nejsou úplně tak vychytaný jako ty tradiční produkty. No a dobrá zpráva je, že už i v obyčejný drogerii se dá sehnat relativně kvalitní přírodní skincare. Jeden z mých každodenně používaných produktů je tato řada Garnier Bio. Už jsem vám ji taky ukazovala v předchozích videích a myslím, že i ve vlogu. A já mám ráda Garnier Bio čistící gel a čistící tonikum s tymiánem, vůbec to není drahý. A tuhle kosmetiku používá Nikča, i když spíš ne úplně každý den, ale třeba tím tonikem, zatím se čistí vlastně ty partie, které jakoby jsou náchylné k akné. Kdo mě sledujete dlouhodobě, tak víte, že úplně každý den a vlastně vícekrát za den používám olejčky Sagrada Natura, což jsou arganové oleje a opunciový olej a taky arganové koncentráty. Úplně nejvíc teď používám tento měsíčkový arganový olej, protože měsíček hojí a léčí a sklidňuje a já ho naprosto miluju na pokožku, na rukou, na nohou, dekoltu a řekla bych, že to výrazně hojí i jizvičky a maže se s ním i Nikolka. Takže vidíte, že už tam mám pár posledních kapiček, naprosto miluju tenhle ten olejček a má i krásnou vůni. A přesto, že je to měsíček, tak já osobně to cítím i trošičku heřmánek. Takže tohle je opravdu svatý grál pro moji pleť. Potom používám úplně každý den na noc arganové sérum. To arganové vlasové sérum obsahuje bylinky, které jsou všeobecně prospěšné pro celkový stav vlasové pokožky i vlasů. To sérum olejový je hodně výživný, takže ho používám do délek na noc a předtím, než si jdu mít hlavu, tak ho aplikuju i jako masku. Musí se ho dávat docela jako málo, ne moc, pakliže nemáte úplně jako velmi suchý vlasy a hodně těžký vlasy, tak pak ta spotřeba je větší, ale stačí pár kapiček. I když já ho teda dávám docela hodně a absolutně, jako když jsem ho třeba, když mi došlo a týden jsem ho neměla doma, tak to byl obrovský rozdíl, který jsem viděla na těch vlasech.
No a můj úplně top svatý grál anti-aging je opuncový olej. Taky už jsem o něm mluvila v tisíci videí, když asi tisíci ne, ale v mnoha videích. A ten opuncový olej používám už druhým rokem jako poslední krok v oblasti péče o oční okolí na noc. Nanáším ho teda docela v bohatý vrstvě, dávám ho přes oční sérum a oční krém. A ono to úplně jako zafixuje i ty produkty, které jsou pod tím, a skvěle to vyhlazuje a tu pleť to tak jako zesílí a nakrmí. Snesete tenhle výraz. Opuncový olej ale používám i každou noc na hřbety rukou, než jdu spát, protože to má jako úžasný anti-aging efekt i na těch rukou. Jako to je opravdu fantazie, dá se to aplikovat i na kůžičky kolem nehtů, je to pecka. A mám pro vás dobrou zprávu, úplně poprvé v historii mojí spolupráce s touto značkou Sagrada Natura mám pro vás slevový kód. Yes! Mám pro vás slevový kód, který bude dole v infoboxu, platí teda ale jenom omezenou dobu. Takže pokud byste se chtěli vybavit tímto, tak určitě neváhejte. A tyto tři moje top produkty absolutně doporučuji, pakliže máte podobnou pleť jako já. Co se týká skincare, tak naprosto miluju tady tu značku Olive. Je to francouzská biokosmetika. Asi podle francouzských norem to je biokosmetika. Každopádně mě ta kosmetika strašně vyhovuje. Všechno, co bylo Olive, tak prostě dopadlo dobře. Takže toto je krém na nohy, který používám, dávám ho i na ruce. Je to teda docela malý balení, 50 ml. Ve stejné velikosti mám i oblíbený krém na ruce. Nádherně hydratuje a hodně vyživuje, i když je pravda, že ten krém na nohy je ještě víc výživný, takže přes den tohle a na noc toto. Naprosto skvělý a vynikající je od stejné značky i hydratační tonikum, který funguje trošku jako hydratační sérum, což teda naprosto miluju. Z pleťových tonik mám strašně ráda i tady to mátový od značky Daba. Zase je to ekocertifikovaná kosmetika v rámci teda toho, že vlastně jakoby nejsou oficiální certifikační nějaký pravidla, ale tohle je mátová osvěžující voda, kterou můžete použít i jako na fixaci nebo osvěžení make-upu, a obě ty tonika absolutně zvolí. Mám tady ještě jeden relativně nový objev a to je tento měsíční krém proti pigmentovým skvrnám. Vzala jsem si zase tohleto startovní cestovní balení, ale po pár aplikacích absolutně jako vím, že ho miluju, protože je to taková krémově gelová konzistence. Takže pokud máte podobný typ pleti jako já, že máte trošku sklon k pigmentovým skvrnám, k nedokonalostem, potřebujete anti-aging péči, tak tohle je úplně top. To je strašně příjemný. Moc krát jsem zmiňovala tuto okysličující oliv masku, která obsahuje výtažek z mrkve. Já tu masku miluju, protože čistí velmi jemným způsobem, ale zároveň okysličuje, hydratuje a rozjasňuje, takže to je úplná pecka. No a relativně nově mám značku Teofil Berton, což je toto anti-aging sérum. To anti-aging sérum je olejové sérum, ale je to spíš velmi suchý olej, jakoby kapalný. A to sérum obsahuje dva druhy mořských řas a pět druhů olejů. Já jsem se docela dost bála, aby to na mě nebylo mastný, ale ono to je opravdu spíš jako vodový a nádherně se to střebává. No a co mě teda jako přesvědčilo ho vyzkoušet, tak je přes 30 pozitivních recenzí na e-shopu wonderful.cz. A hrozně se mi teda líbí i to porcelánový balení s kapátkem, jak víte, já miluju kapátka, naprosto zbožňuju. Takže tohle je velmi nadějný produkt, ale jak říkám, nepoužívám ho dlouho. Pokud se chcete pohybovat spíš v dostupné cenové kategorii a podpořit český výrobce, tak tady mám jeden poměrně zajímavý tip. Nemám s ním teda tolik zkušeností, použila jsem to párkrát, ale musím říct, že koncept značky mě zaujal a to je tato značka Energy. Je to český výrobce a ta kosmetika je založená na homeopatii, čínské medicíně, vlastně na vyrovnání rovnováhy energií v organismu, v těle. A ty produkty mají opravdu teda unikátní konzistenci, jakože totálně high-end a přitom jsou relativně dostupný. Takže já tady mám dva produkty, Cytovital Renov, což je jako regenerační emulze, která by měla
podstatě působit jako anti-aging a potom protektin, který je na problematickou pleť. Pokud se vám líbí tenhle ten koncept celostního léčení, celostní péče o pleť, tak určitě na tohle značku jukněte. Oni vyrábějí i celou řadu potravinových doplňků. Velice se mi ten koncept líbí, jenom nemám teda dostatek obličejů, abych mohla všechny ty produkty testovat, ale zaujalo mě to hodně, je to relativně dostupný. Ten jeden krém stojí okolo 350 korun, tohleto menší balení, pak se to prodává i jako ve výhodnějších balení, co trošičku vyšší cenu. Co se týká tělové péče, tak nemohli jste přehlídnout u mě, pokud mě sledujete na Instagramu, toto kávové zrnko, což je mýdlo od značky Smysly. To mýdlo obsahuje kofein a je založeno na extraktech z kávy a naprosto uchvatně voní. Je to taková mírně pánská, mystická pudrová vůně a obsahuje to malý exfoliační částečky, což u tělový péče mám ráda. A mám ráda i tuhý mýdla, protože mám lepší pocit takový jako víc umytí nebo lepšího umytí, možná je to jenom jako moje představa, ale tohle mýdlo jsem se strašně oblíbila od té značky Smysly. No a mám od nich i krém na ruce. Ten krém na ruce obsahuje jemný částečky z meruňkových jader a je vysoce výživný a hydratační. Všechny ty obaly jsou vyráběny ze zbytkových částí dřevozpracovatelského průmyslu a textilního průmyslu, takže je to naprostý skvost i designově a vůbec se mi líbí koncept té značky. Tak to je další taková moje oblíbená značka z téhleté kategorie přírodnější kosmetiky. Z kategorie tělové péče vám nemohlo uniknout, pokud mě sledujete průběžně, že naprosto miluju značku Hems, což je americká high-end kosmetika, která je založena na extraktech na konopném oleji. Ten konopný olej má naprosto výjimečný složení z hlediska nutričního složení, minerálu a tak dále a má všeobecně intenzivně léčebný a ozdravující efekt na kůži. A na rozdíl od většiny kosmetiky, kterou používám na tělo, tak mám u toho Hems pocit, nebo ne pocit, vidím, že to tu kůži transformuje v tom pozitivním slova smyslu. No a já tuhle značku znám už od roku 2006 nebo 2007, když jsem byla v Americe. V Americe je to hodně populární a prodává se to ve spoustě salonů, v Ultě se prodává Hems, takže tam je to velmi rozšířený na trhu. Nevím, jestli tato značka by splňovala kritéria jako biokosmetiky, ale rozhodně to přírodní kosmetika, která neobsahuje sulfáty, parabeny a tak dále. Můj nejoblíbenější tělový krém Hems je zázvor a tahická vanilka. A potom tento Milk and Honey, který je určen na ruce a nohy, já ho používám na celé tělo, ale prodává se i tělové mléko. No a miluju naprosto a asi nejvíc mi vyhovuje druh na suchou, citlivou pokožku. Ten mi připadá nejvíce výživný, ten úplně miluju. No a nově mi přišlo z Hems i balzám Narty, opět s tím konopným olejem a je naprosto skvělý, výživný a určitě bych ho doporučila i pro děti nebo možná i pro muže. Co se týká péče o vlasy, tak jsem zmiňovala to vlasové arganové serum a mám tady za poslední dobu ještě dva poměrně velký objevy, který ale jsem si neobjednala, poslali mě z PR zastoupení této značky Bioficina Toscana. A já obecně s těma vlasovýma produktama spíš jakoby inklinuju k té tradiční high-end skupině a dávala jsem tomu tak 1000% šance, že by ty balzámy mohly jako něco dělat s mými vlasy. No ale byla jsem úplně jako v šoku, protože toto jsou teda jako kategorie bio, v těch mantinelech, že teda nemáme oficiálně jako stanovence bio a jsou tady dva balzámy, které jsou naprosto boží. V obou je výtažek z máty, což, jak víte, absolutně miluju. A mám tady dva. Jeden je určený na vlnité vlasy a druhý je výrazně výživný. Je to koncentrát, který obsahuje přírodní protein, organický olivový olej a výtažek z bílých fazolí. Miluju fazole. No a tohle mi teda vzalo dech. Jakože fakt je to úžasně výživný. Ty vlasy jsou potom nádherně lesklý. Jakože fakt
úplně jako na úrovni high-end masek, jo. Takže fakt pecka. No a potom ještě balzám na vlnitý vlasy, tak ten je taky ultra výživný a voní trochu víc po mátě než ten předchozí. Ale pokud jste zatížený na to mít jako přírodní kosmetiku vlasovou, tak teda rozhodně můžu tyhle dva doporučit a možná trošičku lepší se mi zdá tady ten koncentrát. Trošičku bych se chtěla pověnovat aromaterapii, protože to je moje obrovská vášeň. A já naprosto miluju tuto značku Pure Essential, kterou jsem zmiňovala v úvodu, se kterou mám giveaway pro vás. Toto je spray, který čistí vzduch, ale i třeba přikrývky nebo matrace proti roztočům, bakteriím, virům a tak dále. Je to skvělý na cestování a vlastně tuhle francouzskou značku založila paní, maminka, která potřebovala doplnit něco, co chybělo na trhu a vlastně z toho vznikl rodinný biznes. Ta značka je prostě úplně geniální. Je pravda, že ty obaly by se možná daly i trošičku jako líp vychytat, ale naprosto tohle miluju před spaním, na cesty a tak dále. A potom používám velice často i tady ten spray koncentrovaný na lepší usínání a kvalitnější spánek. No a miluju teda i tuhleto koupel antistresovou a antistresový rolon, který nanáším takhle na, vlastně na zápěstí, tam, kde pulzuje krev. A potom si to ještě jako přikládám na spánky, když mám nějaký stres, což je každou chvíli, co se budeme povídat. A tohle je úplně prostě boží. Já ty produkty fakt jako bytostně miluju. Další věc, která se mi hrozně moc osvědčila v létě, tak je tento léčivý balzám na odřeniny, modřinky, rány a tak dále, který obsahuje 33 esenciálních olejů. Ten používám taky, jako ne samozřejmě každý den, ale když se něco stane. Další můj velký oblíbenec je tento balzám na klouby a svaly. A tohle je skvělý, když máte třeba zablokovanou krční páteř, nebo když vás bolí záda, klouby, cokoliv. V létě jsem milovala jejich produkty proti otokům, nohou, to je taky další věc. Takže tuhle značku celou já absolutně zbožňuju a používám opravdu ve velkém množství a každý den. Já se obávám, že tohle video bude asi šíleně dlouhý, ale ještě v rychlosti se zmíním o přírodních parfémech a přírodní dekorativní kosmetice, protože je to docela zásadní a mám hodně oblíbených produktů. Takže co se týká přírodních parfémů, tak v mnoha videích už jsem mluvila o přírodní francouzské značce Philip. Možná bych chtěla zmínit i trošičku něco o konceptu té značky Philip, protože celá ta kolekce se jmenuje Parfum du Voyage. A jsou to parfémy inspirované různými místy světa a tím, co je pro toto místa typická. Takže je tady Kuba, Cyklády, Bali, Amazonie, Madagaskar. Každá ta vůně je teda spojena s určitým místem na světě. A já jsem ukazovala už v několika videích vlastně ty Cyklády a Amazonie. Ta Amazonie už mi teda taky dochází. Ty parfémy se prodávají v objemu 50 ml, anebo v cestovní verzi, která má toto nádherný balení na magnet, to dřevo. Úplně prostě úžasný kousek designový. A do těch cestovních dřevěných flakonů si můžete dokupovat extra náplně. Toto, co mám v ruce, tak je Kadao, což je vůně inspirovaná japonskou zahradou. A to je teda taky absolutní skvost, pokud máte rádi takový čajovo-květinový vůně. No a představte si, co se stalo. V tom e-shopu Wonderful.cz se mi se líbilo, jak o těch vůních mluvím, takže mi poslali celou tu cestovatelskou kolekci. Takže já mám ty vůně teď už všechny, mám z toho strašnou radost. Jsou naprosto nádherní a dám vám brzo vědět, jaký ty vůně jsou. A fakt jako mě to strašně potěšilo, protože je to úplně úžasný. Jako vidíte, že prostě mám obří radost toho. Strašně se mi líbí tahle ta tyrkysová, to je Polynésie a je taková tropicko svěží. V tom trošičku jako kokos, no. Tohle je úplně, já jsem z toho, vidíte, že jsem z toho úplně paf prostě. Tohle to je Bali a tato Kuba. Je, no tak tam je i tabák, ta je taková jako je pánská, ale teda naprosto boží. No o těchto vůních já vám ještě řeknu, nebo možná bych mohla udělat i nějaký samostatný video, pokud by vás to zajímalo.
Pak tady mám ještě Madagaskar, Afrika. Jsou zase pomeranče. Jako tohle je jakože totálně super vůně. Protože čas kvapí, to video bude asi hrozně dlouhý, tak ještě rychle pár mých oblíbených kousků z dekorativní kosmetiky. Zajíká štěců, který jsou přírodní a jsou vyrobený ekologicky šetrným způsobem, tak jsou to tyto štětce od značky Saria. Naprosto miluju tento štětec, je to flat top, ale v podstatě používám ho na sypký pudrový produkty a na rozblendění make-upu, když chci spojit prostě to, co mám jakoby na obličeji finálně. Potom miluju tento blendící štětec a tento tuškový štětec. Já vám napíšu všechno do infoboxu, ale ty štětce jsou naprosto skvělý a je to kvalita jako srovnatelná, nevím, třeba se Zoeva nebo s MAC. Rozhodně musím zmínit Magic Cream od značky Miss V, což je fantastický BBčko. Je to BB cream, který je vhodný na všechny odstíny pleti, protože se odstínově přizpůsobí. Ono má takový úplně jako bílý odstín, ale když se rozmaže, tak se začne zbarvovat. A je teda fantastický i jako hydratační krém. A mám z toho fakt dobrý pocit, že na to dávám něco jako zdravýho, nebo jak to mám říct. Od stejné značky jsem si hrozně oblíbila i bázi, která je rozjasňující a zmatňující zároveň. Což je naprostá pecka, protože já potřebuju obojí. Potřebuju trošičku rozjasnit, ale zároveň i zmatnit. A tahle báze je skvělá v tom, že dělá obojí. Neznám žádnou jinou takovouhle bázi, která by zvládla oba dva tyhle ty účinky. Takhle se to v podstatě je taková jakoby lososově perleťová, nádherně hydratuje a když ji roztíráte, tak cítíte okamžitě nebo vidíte takový jakoby trošku jako duhový odlesk, silnou hydrataci a zároveň, když to rozetřete, tak to začne matovat, no prostě to zmatní a úplně božsky to fixuje make-up, vyhlazuje to jako nerovnosti struktury pleti. Takže tahle báze rozjasňující je teda úplná pecka. No a od této značky miluju ještě lesk Narty. Někdo jste mi psal naposledy u toho těch oblíbenců, kde jsem zmiňovala jeden lesk z tradiční kosmetiky, že vlastně jako se toho trošku bojíte. Je pravda, že u těch jako lip produktů Narty člověk většinu těch produktů sní. Takže jestli je na místě přemýšlet o složení, tak si myslím, že právě u těch produktů Narty upřímně. I když pořád používám tradiční lesky, ale není to úplná banalita, myslím si, to, co člověk jako skonzumuje, jo, z té kosmetiky. Takže miluju teda lesky tady od té značky Miss V, mám tady úplně jako čirý transparentní. Výborný přírodní lesky má i Idun Minerals, což je švédská přírodní high-end značka a konkrétně moc krásně odstín Charlotte, což je takový béžovo-růžový top odstín s pidi částečkama šimeru. Je moc příjemný a oceňuji, že to nemá takovou tu typickou jako biochuť, nebo jak bych řekla, taková ta chuť a pach, který je typický pro ty přírodní produkty. Můžeme najít samozřejmě i kvalitní přírodní rtěnky a moje nejoblíbenější je tady ta Miss V. Konkrétně je to odstín 116, který teda nemá název, ale je to taková terakotově nude. Přirovnala bych ji k odstínu Cosmo od MACu, to je asi nejlepší přirovnání. A je to takový jako příjemný, vyhlazující balzámek nebo balzámová rtěnka. Nemá to nějakou extra výdrž, to ne, ale je to příjemný a vlastně neobsahuje to žádný potenciálně toxický látky. A ještě se mi moc líbí odstín 135, což je matná, taková červeno-oranžová. A to je teda fakt jako krásná a i docela obstojně drží. My své miluju ještě rozjasňující duo. Je to takový hybrid něco mezi rozjasňovačem a tvářenkou. Není to rozhodně jako klasický rozjasňovač. Ozvlášť na světlou pleť to bude spíš lesklá tvářenka. Taky jsem vám to ukazovala už v jednom videu. Teď nevím, jestli to má nějaký odstín. Asi je to jenom jeden odstín, tenhle ten. V podstatě ty
odstíny jsou namixované, tam jeden do růžova a jeden víc do oranžova. A protože já mám spíš chladnější podton pleti, tak víc používám tu růžovou. Ale vidíte, že vlastně v tom růžovém už mám úplnou jako prohluben, úplnou díru. Je to v podstatě takový duo, že tím uděláte tvářenku i rozjasňovač, pakliže ta vaše pleť není teda úplně extrémně tmavá. Nesmím zapomenout na své úplně milované tvářenky od značky Annabelle Minerals, což je minerální kosmetika a ty tvářenky mají tu vlastnost, že splynou s pletí a vypadají úplně, jak když máte prokrvený, zdravě vypadající tváře. Ta barva nesedí na kůži jako u tradiční kosmetiky, spíš se to tak jako rozblendí takového přirozeného finiše, ale neuvěřitelně dlouho drží. A já už jsem mockrát zmiňovala odstín Rose, ten je podle mě úplně jako v topu pro mě. Je to taková spíš neutrální nebo studenější, zaprášená růžová, řekněme. Miluji i tvářenku od odstínu Nude. A potom jednu z těch nových, a ta se jmenuje Lily Glow. A to je taková, řekněme, broskově šimerová a právě je teda jako krásná jako rozjasňovač. Když si dáte třeba trošičku bronzeru, už nechcete dát ještě tvářenku, stačí jeden produkt, tak tohle udělá s tím bronzerem takový jako namalovaný efekt, kdy máte rozjasňovač a tvářenku v jednu. Fixaci make-upu jednoznačně můžu doporučit tento přírodní fixační spray od italské přírodní značky Neve Cosmetics, tak jsem zmiňovala mockrát, perfektně fixuje make-up a hlavně nikdy jsem se po něm neosypala, nikdy mi to nezhoršilo akné. Takže rozhodně můžu doporučit, je to taková střední cenová kategorie. Poměrně vydatným zdrojem toxických látek překvapivě mohou být laky na nehty. A jak víte, já miluju laky na nehty nebo manikuru upravený nehty. A nepoužívám 100% času jenom přírodní produkty, ale pokud se na tom zakládáte, aby i ta nehtová péče byla 100% netoxická a přírodní, tak rozhodně můžu doporučit švédskou značku Idun Minerals, o který už jsem mluvila mnohokrát dříve ve videích. Ten nehtový systém nebo ta péče o nehty je ucelená, to znamená obsahuje to jak podkladovou bázi, tak barevní laky v krásných odstínech, tak top coat a dokonce i olejíček na nehtovou péči. Takže můžete aplikovat podkladovou bázi a potom si vybrat některý z mnoha odstínů laků. Ten výběr je opravdu nepřeberný. Já bych ráda asi zmínila 4 moje nejoblíbenější odstíny. Odstín, který můžu doporučit úplně všem a je takový můj asi nejoblíbenější, ale nemám ho teď u sebe doma, je taková bílá mléčná barva nebo odstín, který má název Marmor. Potom moc krásný je i na podzem teďkon odstín Granit, který je taková studená top, je to taková béžovo, hnědo, narůžovělá, tělová, ale to v chladném spektru odstínu, ten vypadá naprosto nádherně, je to podobný jako třeba má Essie Chinchilla, tak to je podobný odstín. Potom už kultovní je odstín Koral, což je krásná, taková makově červená, ale má v sobě něco takového speciálního, že není ani do tepla, ani do studena a přitom dělá fakt krásný ruce, takový zářivý. To je opravdu mimořádný odstín, tenhle ten korál. No a potom já mám moc ráda klasickou manikuru, jak víte, buď to světlý laky, nebo spíš jako to vínový. A teď na podzim je nádherný tenhle ten vínový jaspis. A jak jsem říkala, můžete aplikovat přes to top coat, který má i funkci fast dry, to znamená, že rychle usuší, nebo rychle usuší ten lak. A završit to můžete tohletou péčí o nehtovou kůžičku. Já musím přiznat teda, že tenhle olejček mám relativně nově, takže není to tak, že bych ho použila třeba 20krát a měla na to nějaký názor, ale má teda přírodní složení. Ještě bych chtěla říct k těmto lakům, že neobsahují dibutylftalát, toluen, formaldehyd, formaldehydovou pryskyřici a kafr, což je 5 nejčastějších toxických komponent v tradičních lacích. Což není úplně samozřejmě ideální ze zdravotního hlediska. Závěr dnešního videa bych chtěla zmínit jednu velikou novinku týkající se přírodní skincare.
A sice, že značka Tata Harper se začíná prodávat v Sephoře, buď to online, anebo v obchodě, který je v obchodním centru Nový Smíchov. A já jsem měla teda tu čest, že jsem dostala od PR Sephory, za což děkuju tisíckrát, tuto startovní sadu značky Tata Harper. Pokud tuhle značku neznáte, tak je to úplně jakoby top high-end v oblasti přírodní bio skincare. Je to americká značka, která vznikla v roce 2007 a byla takovým průkopníkem vlastně v této přírodní kosmetice, řekněme. No a ta startovní sada, mně to přišlo nedávno, že to nemám jako vyzkoušení, ale ta startovní sada obsahuje ty nejlepší produkty nebo ty kultovní bestsellery. A takže pokud chcete něco special, tak určitě tohle doporučuji. Mám pocit, že i teď je snad 2 dny sleva v Sephoře online, když tak vám to napíšu dolů do infoboxu, pokud to bude aktuální. A tady v té startovní sadě je teda Resurfacing Mask, hydrační cleanser, hydratační květinová esence, sérum, hydratační emulze, tam oční krém a retinolový olejček. A možná i takový tip na první vánoční dárek pro kosmetický fanšmekry, tak pokud tohle dáte někomu, kdo je hodně do skincare, tak uděláte dojem, protože tohle je legenda, to je pojem. Tata Harper je skvělá kosmetika, která se donedávna prodávala pouze v obchodě Ingredients a teď teda díky Sephoře si to může koupit kdokoliv online, anebo osobně teda v Sephora Nový Smíchov. No a dnešní video uzavřu giveaway, kterou jsem zmiňovala na úvod. A je to giveaway o 3 balíčky 4 produktů francouzské aroma značky Pure Essential, kde je teda ten čistící spray. Jenom ten čistící spray má hodnotu 600 korun. Další hodnotný a úplně božský produkt je tento relaxační spray na usínání, na lepší usínání. Potom je tady relaxační koupel, která je taky božská, olejová. Stačí několik kapek nebo víc kapek, ale rozhodně je to na mnoho koupelí. A v neposlední řadě tento kuličkový rolon proti stresu, který je z 12 esenciálních olejů. Pokud se chcete zapojit do giveaway o tyto úžasný aromaterapeutický balíčky, tak dejte odběr mému kanálu, dejte follow mému instagramovému účtu a dejte follow instagramovému účtu pureessential.cz.sk. Giveaway poběží do 7. října 22. hodiny a poté vyhlásím vítěze. Ty vítěze napíšu sem do infoboxu, takže určitě si napište datum do diáře a 7. října se vraťte sem. Do komentáře mi napište, jaký videa by vás zajímaly do konce roku, jaký obsah by vás bavil, protože teď už máme všichni víc času na YouTube, takže uvítám jakýkoliv podněty z vaší strany, co se týká obsahu a co se týká videí. No a děkuji moc za shlédnutí tohoto videa, mějte se krásně a těším se na vás příště a jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě budu moc ráda, když dáte like. Ahoj!